Zkrotit smyk. Tak to byl hlavní úkol herců Filipa Březiny, Oskara Hesse a Denise Šafaříka na Polygonu v Hradci Králové. Já jsem si to užil moc, protože na žádné takovéhle akci jsem ještě nikdy v životě nebyl a musím zaťukat, že ani jednou jsem nikdy v životě nedostal takovýhle smyk. Takže já si to užívám a myslím si, že je to i dost užitečné. Myslíte, že se vám povedlo ty smyky zvládat? Ne. Ne, já jsem to asi 10krát a povedlo se mi to třeba 2krát. Oh, yes! Yes, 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 yes! Pro někoho to bylo více stresující, pro někoho méně, nebudu konkrétní, ale za mě musím říct super. A přiučili jste se tady dneska něco? Spoustu dobrých tipů a rad a takových hezkých osvěžení, jako to, co už člověk tak nějak jako tuší vlastně nebo ví. Co se týká toho osvěžení, tak třeba, že jsem mnohokrát měl otevřený okýnko a voda mi nastříkala do auta, takže jsem se osvěžil. A jinak, že vždycky volant 3/4 a už ne 5:30. Zrovna tady ta část, tady ten offroad, tak to bylo opravdu adrenalinový zážitek. Já jsem třeba vůbec nevěděl, že většina aut od Suzuki jsou 4kolky, což je docela vlastně jako potřeba tady na tenhle terén. A když jsem pak jel s tím panem instruktorem v tom Jimny, tak u toho spolujezdce byla taková tyč. On říkal, že se tomu říká Ježíšova tyč. A já jsem říkal, a proč se tomu říká Ježíšova tyč? Protože většinou ten spolujezdec se drží za tu tyč a dělá Ježíši, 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 protože je to fakt háženo.